Jo, já díky za slovo. Já se jmenuji Adam Golecký a dělám ve zájmovém sdružení NIX, který tady v Česku provozuje propojovací uzel. Dohodli jsme se s Odym, že zkusím tady něco říct, co by vás mohlo zajímat, ale protože úplně nevím, jako vy jste všichni technici, nebo je tu někdo i netechnik? Technici jsou všichni, super. Dobrý, a všichni jsou síťaři, nebo všichni nejsou síťaři? Všichni jsou síťaři? To je dokonalý tenhle svět. Tak v tom případě vás teďka budu hodinu nudit, protože tam nemám vůbec nic síťového. A v podstatě začátek je, já jsem to musel skládat z různých prezentací, protože máme spoustu marketingu, který by vás nezajímal, jako kolik přenášíme a tak. Určitě tu stránku tam někde najdou pak s tím. Ale spíš jsem použil nějaký prezentace, které jsme měli na nějaké škole, kde brali začátky toho, kdo co je internet a rozdělení tier 1 a tier dalších operátorů, což já nevím, jestli je pro vás známý pojem nebo ne, ty týři. Jo, jeden KV, dva KVou. Tři KVou. Dobře, tři KVou a pro ten zbytek a v podstatě tady ten první slide jenom mluví o rozdělení internetu, kde můžete de facto mít dva, řekněme, typy subjektů. Jedny jsou poskytovatelé kontentu, to jsou společnosti, které mají obsah a snaží se ho distribuovat k těm koncovým zákazníkům. A druhý jsou operátoři nebo ISP, to jsou ty, kteří mají připojené ty domácnosti nebo koncoví uživatelé a umožňují těm uživatelům se dostat na ten content. Samozřejmě existují ve světě i nějaký hybridní, který mají i nějaký obsah a i připojují domácnosti, ale tím se nezabývejme. A další rozdělení, co tam mám, je na ty tier 1 a další. A třetí je regionální, globální, což je v podstatě jenom, jestli je to nějaký místní hráč, anebo jestli je to celosvětová síť. A co je to tier 1? Snažil jsem se proto najít nějakou vhodnou definici, a bohužel se úplně nepovedla. Je to nějaký klub, jakoby řekněme, vyvolenějších operátorů, který se spolu propojujou. Propojují se bezplatně, ale propojují se jenom mezi sebou. A na tom obrázku je to trošku znázorněný. Jsou to většinou společnosti, které stály u základu internetu nebo byly monopolní operátoři na nějakých významnějších trzích. A všichni ostatní, co nejsou tady v tom Tier 1 klubu, tak jim platí za přístup k internetu. Takže všechny ty ostatní společnosti si nakupují internet. A tady ta hrstka, která se dá najít na Wiki, je to asi 14 sítí nebo 17, podle toho, jak se to započítá, tak ty jakoby za internet neplatí. A ty se jenom spolu propojují vzájemně. A typicky jsou globální, což znamená, že mají svoje popy, to jsou místa, a ve kterých jsou připojený nebo nabízí svoje služby, tak je mají celosvětově na všech kontinentech. A tier 2 a 3 jim platí za přístup. A tady je na to nějaký rychloschéma, kde a tady, jo, nesvítím. A nicméně a na téhle straně máme tier 1 operátora. Mám něco špatně? Ne? A tier 1 operátora, který má nějaký svoje zákazníky, který připoje k tomu internetu, má propojení do těch dalších oblastí, regionů a kontinentů a pak má propoje vždycky v tom daném místě s ostatníma tier 1. Proti tomu je druhý možný model, který je tier 2, který má svoje páteřní propoje, svoje peeringové propoje, svoje zákazníky, ale nakupuje tranzit. Tranzit musí nakupovat od tier 1, takže jakoby správná posloupnost tohle obrázku je, že by měly být pod sebou. Znamená tier 1 nahoře a tier 2 používá ty dvě černé čáry, aby se napojil do tier 1. A druhý protipol, další metoda, jak se distribuuje obsah, když je ho víc, jsou Content Delivery Network, což se zkracuje většinou na CDN, což jsou sítě, které se snaží rozkládat zátěž, když, já nevím, máte aktualizace nějakého operačního systému, který každý úterý vydá spoustu záplat a kdyby to šlo na jedno místo, tak bude přetížený nejenom jakoby to místo, které ho poskytuje nějaká ta serverová farma, ale i všechny linky přes oceán, řekněme. Takže vznikly CDNky, jsou tam vypsané Akamai, Amazon a Lamplight jako největší. Neříkám, že nejsou jiný.
CDNky snižují náklady na tu distribuci, protože nemusí mít tak obrovský kapacity mezinárodně, ale vždycky se kupují lokálně a funguje to jako cash. Zlepšují uživatelskou user experience, která jakoby se zlepší tím, že ten obsah, ty data, které se přenáší, nejsou tak daleko. Takže když stahujete něco lokálně v Praze, tak je to vždycky rychlejší, než když to jde přes oceán, protože jsou tam nějaké fyzikální vlastnosti, které zpomalují ten přenos. A tak, pak co se týče toho tranzitu, a tam mám rozdělení zase. A když nakupují ten tranzit, to jsou ty tier 2 po těch dvou černých linkách. Neukazuje to po těch dvou černých. A na pravé straně, tak se dá platit dvouma metodama. Jedna je metoda, kdy se platí fixně za to, že máte nějaký port o nějaký kapacitě, řekněme gigovej, 10 gigovej nebo víc 10 gigovej, 100 gigovej. A nebo je druhá metoda, která je jakoby měřený odběr, na kterou je jakoby nejobvyklejší způsob měření 95 percentile, což je taková metoda, která měří skutečný přenosy a podívá se na směr in a směr out a z toho ořízne vrchních 5%, zanedbá ty špičky. Což jsem zase tady se vám pokusil naznačit na tom grafu. Je to nějaký graf jednoho našeho člena v Nixu, který používá IPv6. A tady dole má dvě špičky, které de facto pro ten 24-hodinový průměr vyšly jako těch 5%. Takže znamená, že za tyhle neplatí, platí nějakou tady tu hodnotu. Jedno, co se přenáší do druhého směru. Ale je to jakoby měřený odběr, není to fixní cena. Takže to jsou, říká se tomu nákup tranzitu a tady tyhle dvě metody. Můžou být i jiný, že ten percentile může být třeba 90%, takže se ořízne víc těch špiček, ale to je na dohodě. A tady je zase schéma, který se pokouší naznačit to, jakým způsobem se nakupuje ten tranzit, kde ten tyrkysový obláček je jakoby vaše síť nebo ta síť, o které mluvíme, a nakupuje tranzit a dostává ty různé barevné kuličky, jakoby routy, a tu svoji tyrkysovou kuličku přes toho upstreama, říká se buď upstream nebo ten transit provider, tak oznamuje dál do světa. A ty transit provideri by spolu měly být propojený, nebo předpokládá se, že budou propojený minimálně na té úrovni tier 1, takže proto mezi těma dvouma je tam to péčko jako peering. A mezi těma dvouma oranžovejma. A co znamená peering? Já tady mám slide, který jsem použil už někde. A je to přirovnání k letišti, kde de facto, kdyby každá, nebo děláme nějakou analogii, a kdyby jsme nahradili ty datové přenosy jakoby cestujícíma a operátory nahradíme aerolinkama, tak když by chtěli mezi sebou prostě přestupovat, tak si zřídí letiště, kde budou jakoby přistávat, řekněme, Lufthansa a ČSAčka a budou si vyměňovat i své pasažéry. Jenomže dosáhnou nějakého stavu, kdy buď budou mít s každou jako partnerskou společností nějaké letiště, takže jich budou mít stovky, a nebo je druhá možnost, že jako se zahltí, takže budou hledat nějakou alternativu. A proto vznikly de facto ty výměny nebo peeringové uzly, což je třeba v Praze ten Nix, který jakoby provozují nezávislé letiště, kde můžou přistávat jakoby všechny aerolinie a vyměňovat si ty cestující mezi sebou. Takže de facto to samé děláme my s těma datama. My v Praze provozujeme nějakou infrastrukturu, která umožňuje vyměňovat ty jednotlivé data těch operátorů nebo content providerů, nehledě na to, jakoby, ve kterém jsou datacentru, že v těch všech pražských hlavních jsme přítomní jako nějakou technologií. A zároveň jim jakoby uděláme jednotnou platformu, že nemusí každému tahat vlastní jeden propoj. Takže to je peering. A proč peerovat? A jsou dva aspekty. Jeden je ten, že typicky peering se neplatí tou měřenou metodou, jak bylo na těch o pár slajdů dřív, ale platí se fixně, což znamená za port, za kapacitu. A ty operátoři chtějí ušetřit na tom tranzitu, tak typicky si koupí ten peeringový port a
redukují tím náklady. Druhá věc je sníží latenci, protože de facto se zkrátí ty routy mezi těma operátorama jednotlivýma, takže pakety se přenášejí rychleji. Což je to zkrácení cest. A zvýšení stability sítě je, že dá se udělat to, že řekněme, jsou na to víc routerů nebo rozkládají se ty sessiony mezi víc routerů, takže když jeden odejde nebo nějaká sessiona spadne, tak nejde o ztrátu celých routovacích tabulek a jenom části. Tady je zase nějaký schéma peeringu, kde de facto vždycky ty sousední sítě spolu peerujou. Takže zelená posílá modrý prostě, že jsou spolu sousedi a ta si to zapíše do tabulek a tím, že modrá je uprostřed a píruje s obouma, a tak může využít ty linky, který má v sousedství. Tudíž modrá nemusí pro odesílání dát do zelený a do růžový používat transit, který se platí. A tady mám takový příklad, který je od kolegů ze Saúdské Arábie, kde de facto jsou dva body, které jsou tam dole v rohu tečkou, které jsou od sebe asi 20 km. A ty spolu nepírujou, ale nakupují transit a nakupují ho od různých operátorů, tudíž ty jejich data se vyměňují v Londýně. A tam je naznačená ta cesta. A kdyby spolu pírovali, tak to bude o nějakých 24 000 km kratší a 259 milisekund rychlejší ten datový přenos, což znamená, že i ten jeden stream bude výrazně rychlejší. Tam vedle toho je traceroute, který, když dáte z těch počítačů, který jsou od sebe 20 km, tak kudy to proběhne. Jako, je to jenom 10 míst, což na tu vzdálenost je docela dobrý, ale i tak je to jako významný zhoršení. A tak, další slide už zabředává do nějakých peeringových her, protože ty operátoři jednotliví a jak se dělí mezi ty kasty nebo ty kategorie, kterým většinou se říkají tier, tak začnou využívat nějakou peering policy, aby dosáhli víc svých obchodních praktik většinou nebo nějakého modelu, který používají. Úplně nejobecnější peering policy, která jakoby všem připadá logická, je open, kdy de facto každá síť peeruje s každou, což třeba v NICSu je takových asi 70%, což znamená 70% sítí v NICSu, když se vám připojíte, tak s váma budou peerovat bez problému. Pak jsou nějaký, který musíte třeba splnit podmínky a pak s váma napírujou. Předposlední model jsou restrictive, který napírují už jenom s velmi vybranou úzkou skupinou operátorů. A poslední jsou closed, který jsou typicky ty tier 1, který pírují jenom v té svojí 14 a nikoho dalšího nechtějí přibrat. A tady je příklad slajdu, který by neměl vypadat, jak vypadá, ale je to jenom výňatek nějakých podmínek, které jsou potřeba pro splnění peeringu. Dalo by se říct, že tady ten operátor má sice open peering policy, když splníte tyhle všechny vlastnosti, ale vlastnosti jsou takové, že třeba s ním musíte propírovat ve třech lokalitách, prostě v Evropě a v pěti v Americe a musí tam být vzájemný tok vysoký, ale zase musí být v poměru 3:1, jsou to ty vyčerveněné části. V podstatě nadefinoval, že to může splnit jenom 20 sítí na světě. Byť to vypadá, že s každým to. Úplně bych nezmiňoval, kdo to je, ale působí v Česku a je to kabelovka docela velká. Tak. Takže když byste se divili, že zrovna z té kabelovky si chcete jakoby posílat nebo vyměnit, zazálohovat nějaký data s někým, kdo třeba taky bydlí ve vašem městě a jde to přes Vídeň, v lepším případě, v horším přes Londýn, tak se to stává, protože oni mezi sebou nesplnili tady tyhle drobné podmínky. Drobný jako těch prostě x míst v Evropě a v Americe a tak. Ten důvod, proč je to takhle? A protože bych jako divná kabelovka nechtěl. Protože kdybys byl kabelovka s malým počtem písmenek, tak bys chtěl. Tak bys chtěl být skoro tier 1, protože se cítí, že jsi velký hráč a máš několik milionů připojených zákazníků. A mezi tier 1 se nemůžeš dostat tak, že píruješ přece s každým. Takže
už začínáš jako vymýšlet důvody, proč to nejde, že jo. Ale nechceš napsat, nejde to. Takže napíšeš jako takovouhle tabulku, jako. Která je jakoby z technického hlediska úplně nesmysl a tohle je fakt jenom výřez, jo. Takovýhle je tam asi ještě 3-4 slidy by se z toho dali jako naplnit, ale tyhle byly takový jako nejzajímavější, protože a třeba je tam ten čtvrtý bod, je balanced traffic, jakoby rovnovážený poměr download-upload. A typická síť většinou má buď obsah, anebo má většinou nějaký jako anglický termín, co se proto používá, jsou able, jakoby ty koncoví uživatelé. A koncový uživatel stahuje, za to kontenťák uploaduje, takže nemůžou mít vyvážený poměr. A většinou ho nemají ani 1:3, jo, což je tam jako maximum. A tady je další metoda, jak se dá řešit ten peering, a to na jedné straně máme privátní propoje, což se tím myslí to, když dvě sítě jsou v jednom datacentru a natáhnou si mezi sebou kabel. Ten kabel používá jenom výhradně k propojení těch dvou sítí a ne nikoho dalšího. A proti tomu peeringový uzel, kde de facto připojíte jeden kabel a propojete se s nějakým větším množstvím a zákazníků nebo členů, nebo jaký je model toho peeringového centra. Takže v podstatě u těch přímých propojů, co je tam jako nevýhoda, je, že spotřebujete spoustu portů, což někdo, kdo prodává routery nebo je třeba konfiguruje, by vám mohl říct, že je spousta peněz. A tudíž jako je dobrý to nějak rovnoměrně rozdělit, třeba s těma největšíma udělat přímý propoje a se středníma a s malejma použít nějaký uzel, protože jinak ty porty prostě se nedoplatíte. A zároveň ještě, jakoby, co je tam trochu výhoda těch propojovacích uzlů, je, že vám zajišťují redundanci. Znamená, že vy můžete být ve více datacentrech, propojit se tam a oni mají svoje nezávislé trasy mezi nima, takže je to víc zálohovaný, než kdybyste tam měli jeden jediný drát mezi těma sítěma, kterých si chtějí vyměňovat ty data nebo se chtějí propojit. A peeringové uzly. Tady jsem se zase dal do rozdělení a v podstatě jsou takový dva nejobvyklejší modely. Jeden je komerční, druhý je nekomerční. Komerční a většinou znamená to, že nějaký operátor, ať contentovej nebo ISP, si má datacentrum nebo nemá datacentrum, je tam a rozhodne se, že bude nabízet tyhle služby, které vypadají v základu docela jednoduše. Použijete pár switchů, spojíte mezi sebou a zajistíte tu výměnu dat. U tohohle modelu většinou se to zadrhne trochu, protože on na vás tlačí, abyste si od něj brali další služby. Takže když je to datacentrum, tak vás tlačí do toho, abyste si nakoupili víc reků nebo víc elektriky a prostě rostly. Když je to ISP, tak se vám snaží prodávat okruhy, takže když od něj neberete, tak u něj nemůžete pírovat. A u toho nekomerčního obvykle ve světě vznikly sdružení, i v Praze to tak je, a tam jakoby není tlak vůbec na nic. Když splníte podmínky, které mají všichni stejný, tak ten X nebo ten propojovací uzel vám dá podmínky na propojování bez toho, abyste musel nějak odebírat další služby nebo cokoliv jiného. A tak, tady jsem se pokusil krásně v PowerPointu kreslit. A, takže to vypadá úplně otřesně, ale bohužel. A má to naznačovat schéma, kterýho by chtěl docílit zelená síť, která se připoje do peeringového uzlu, to je ten mráček, do kterých je napojených už těch 6 šedivých sítí, které tam byly od začátku. A když se tam ta síť připojí, tak dostane tu fialovou čáru, kterou se připoje do mráčku, ale nedostane ty šipky mezi jednotlivýma těma šedivýma do zelený. Šipky by měly naznačovat nějakou BGP session, což tím, že tady jste všichni technici, tak víte. A tenhle stav je ideální, bohužel jako ne vždycky se podaří ho dosáhnout. Takže vznikla jakoby nějaká služba, nebo takový už dneska standard, že se používají v těch peeringových uzlech route servery. A motivace použití route serveru je zjednodušení a snížení zátěže na router. Jak to vypadá? A červená věc je route server, je připojená do uzlu a nějaké množství lidí, který je připojený do uzlu,
tak s nima píruje. Tady zase ty modrý šipky, tak ty naznačují ty sessiony, jak jsou. Když se připojí nová zelená síť a chtěla by pírovat s tou CDNB a CDNA, tak buď si může začít tam sestavovat ty sessiony, které jsou tam naznačené červenýma šipkama, tečkovanýma, anebo jako jednodušší varianta je, že naváže nějaké spojení s tím route serverem a dostane de facto všechno, co má ten route server, to znamená všechny ty modrý, ještě k tomu tím pádem ISPB a protože ISPX nepíruje s route serverem, tak s tím se buď musí domluvit napřímo, a nebo má smůlu a ty data tam nepošle, jako v případě té kabelovky. Kolik Nexbricks teď je na route serveru? Na route serveru je velká většina, asi těch 70-80%. Čili ti, co mají open peering automaticky? A jsou některý, kteří mají open peering policy a nejsou tam, protože si myslí, že by někdo je to mohl zmanipulovat. Ale když jim napíšeš e-mail, dobrý den, chci s váma peerovat, tak s váma jakoby navážou session. Takže tak. Ještě bych si to ten route server, to je prostě BGP routery? Jo, ještě v našem případě je to Linuxovej a BSDčkovej, na kterém běží ten BIRT, který teďka jakoby společnýma silama tlačíme, kde se dá. A co musím říct, že je výrazně prostě úspornější na všechny systémové prostředky než Quagga. Jo, my tam děláme nějaký pravidla, aby se nekradly IPiny a nepropagovaly přes route servery třeba adresy nějakých různých streamovacích služeb, když je nemáte v síti, jako to dělají Findy. A tyhle pravidla mají třeba pár desítek tisíc řádek, tak třeba 100 tisíc řádek. A když se to naloaduje do Quaggy, tak prostě ten box přestane odpovídat na konzoli někdy třeba 50 minut, někdy hodinu 20. A my jsme měli takovou představu, že jednou za 2 hodiny bychom natáhli nový ty filtry. Takže on by se nestihl ani vyvětrat mezi tím. A přišli jsme na BIRT, který to dělá za minutu. No. Takže je nepatrně rychlejší. Tak. A teďka tady mám zase z jiného soudku. A to jsou VDMka nebo nějaký multiplexy, prostě optický. My, protože jsme v Praze a máme mezi těma datacentrama vzdálenosti větší než stovky metrů, tak je nezbytný používat jakoby optiku, myšleno kabelovou, kterou propojem ty lokality. A aby jsme dosáhli vyšší efektivity nebo obecně pro zvýšení efektivity optiky, se používají VDM technologie, kdy se použije například, výhoda je, že se může použít jedno vlákno a svítit dvouma vlnovýma dílkama tam a zpátky. A úspora je 50% vlákna, což znamená, že jakoby na tom páru, který normálně svítíte, nevím, 10 gigabitů, tak teďka budete mít 2 10 gigabity, bez toho, abyste platili nájem za další vlákna. A druhá možnost, co je, že se tam dají stavět DVDMky, CVDMky. A tady ten obrázek je skoro od Floydu z nějakého přebalu desky. Ale docela jednoduše to vystihuje, jak to funguje. A ten bílej propoj mezi těma hranolama, tak je optický kabel, prostě to sklo, který máte v zemi mezi dvouma datacentrama. A na každé straně tam připojíte, říkají tomu MUX, DEMUX, prostě nějaký filtr optický, který zajistí tady tu funkci toho hranolu. A rozloží vám to světlo do nějakých vlnových dílek. A ty dílky ve skutečnosti nejsou takhle barevné, protože jsou v neviditelném spektru. Nicméně pro zjednodušení nebo znázornění se tam používají barvy. A ty technologie CVDM a DVDM jsou v podstatě velmi podobné, jenom CVDM je jakoby a méně hustý raster, kde se používají, dole je to napsané, vlnové dílky nějaký, které jsou ve velkých odskocích mezi sebou. Proti tomu DVDM je velmi hustě nasekaná sada těch kanálů, které jsou na sobě nezávislí. Takže třeba s DVDMkem se dá z jednoho páru dostat 64 nezávislých linek teďka jakoby bez nějakých velkých investic. Takže jakoby zvýší se 64x efektivita využití toho jednoho optického kabelu. A s CVDMkou je tam typicky nějakých 18 kanálů použitelných. A jo, tady to má hrát a když se to hraje, tak se to rozpojí. Tak.
Tady jsem se propracoval k tomu, co je Nix, to už je první polomarketingový slide. A jde de facto o peeringový centrum, jak jsem říkal, který je v Praze. Propojuje cca 120 dneska sítí členů a zákazníků. Máme to rozdělené na členy a zákazníky. A z nějakých důvodů historických na začátku byli všichni členové. A protože se neúčastnili nějakých valných hromad a tohodle, tak se zavedl status zákazníků. Takže třeba typický kandidát na to byl Google, který prostě nemá čas dojíždět na naše valné hromady do Prahy. A tudíž je prostě zákazník a dostává úplně to samý, jenom nemá právo hlasovat. Ale není problém, aby požádal a stal se členem. Takže jako není to nějaká bariéra, že bychom někoho někam odsouvali. A další bod je 5 telehouseů nebo datacenter v Praze, který propojeme. A jsou to takový známý, neznámý místa. Jedno je Žižkovský vysílač, to je naše první místo, který historicky vzniklo ještě, když měli lidi mikrovlnné přípojky. A jenom tenkrát bylo nahoře, prostě asi 100 metrů nad zemí. A dneska je dole jakoby u paty té věže. A další bod je v Papírnách na Vinohradské ulici, což je bývalá budova papíren, kterou předělala GTS a má tam datacentrum. Třetí bod je Kongresový centrum Praha. To všichni znáte na Vyšehradě, jenom to prostě má v podzemí několik sálů s nějakou serverovou technikou, tak tam máme další bod. Dneska to vlastní T-Mobile. Čtvrtý místo je, říká se tomu Praha Sitel, ale už několik let to vlastní nějaká společnost CIKOLO, kterou vlastní společnost GTS, kterou koupilo T-Mobile, takže zase je to T-Mobile. To se odehrálo v posledních měsících, že už to schválila Evropská unie, takže bude to zase ten růžovej. A úplně poslední je TTC, což je v ulici Tiskařský u Malšický spalovny, u areálu nějakých leteckých opraven, vojáků nebo něčeho takového. Nicméně je to datacentrum, který provozuje jenom samo sebe a nedává žádné služby právě, takže je neutrální, což v Praze je docela rarita. Všichni ostatní k tomu prodávají nějaké připojení k internetu nebo nějaké další věci. A datový tok, který jsme přenášeli jako maximum, je 285 giga za vteřinu. To bylo jakoby nejvíc. Mám pocit, že to byla Liga mistrů zrovna ten den. A jak to začalo? A začalo to v roce 96, kdy lidi, kteří se pohybovali kolem českého internetu, vyhodnotili, že těch 7 sítí, kterých to podepisovalo, tak by mělo přínos, kdyby po té lince, která měla pár kilobitů, tak kdyby nehonili ty data, které jsou v rámci republiky, ale vyměnili si je tady a ty zahraniční linky používali jenom zřídka. Mám pocit, že se tam i tenkrát muselo dokládat, jaká je vaše kapacita do zahraničí. A jsou tam prohlášení takové, že mají třeba 128 kg přes satelit do Norska a takovéhle věci. A takže v 96. se to všechno ustanovilo. A v 97. se to zapojilo, tady ty pánové byli u toho. A ještě v té době... Kde jsi ty, Adame? No, já už jsem druhé vtělení. A chodil jsem do školy v 97. A každopádně na začátku se tam použil ještě HAP, jo, tenkrát. Takže prostě všichni dostávali všechno. A nebyl to vůbec problém, protože prostě kapacity bylo dost. Oni s těma 2-megovýma přípojkama prostě nebyl s tím problém. A je to v Žižkovský věži tady tohle focený. A pak jakoby následovaly léta, které sice znamenaly růst, ale růst byl relativně menší, kdy tam jsou nějaké množství těch členů, kteří se připojili, přidala se další lokalita, propojilo se to mezi sebou gigem, dvakrát gigem, pozor, a ty lidi se připojovali jenom 2 až 100 megabitů, takže žádná velká kapacita. V roce 2002 už jsme měli prvního zaměstnance a dokonce giga trafiku. 2003 jsme začali s IPv6, takže to je asi ta doba, kdy to v Česku začínalo. CESnet to měl asi o rok dřív nebo o půl. Nicméně jako dneska, jak jsou ty argumenty, že je to nová věc, neuzkoušená, nikdo to nikdy nepoužíval, tak už chvíli nám to běží normálně v ostrém provozu a vyměňuje se přesto docela velké množství dat, byť my to neumíme přesně změřit z nějakých technických důvodů. V roce 2003 se zároveň otevřely 2 nové popy a změnila se topologie, kterou budu mít pak na dalších slidech. A taky jsme vstoupili do nějakého uskupení Euroix, který propoje ty uzly
mezinárodní a my si tam vyměňujeme prostě nějaký know-how, takže ne všechny věci musíme vymýšlet od začátku, ale něco můžeme prostě zprostě okopírovat, protože nám řeknou v Amsterdamu, jo, nám to takhle funguje, nebo v nějaký jiný zemi a my zase přinášíme nějaký věci těm jiným členům. A 2005 jsme nasadili 10-gigový porty. Nějaký dotaz? Ne. Dobrý. 10-gigový porty. A sice se lidi mohli připojit 10 gigama, ale celkově tím uzlem protýkalo 5 giga. 45 členů, na konci roku 100% nárůst. 2006 jsme začali dělat poprvé takovou novou věc, což je to umístění TLD serverů. To jsou ty servery, které mají na starosti různé domény, tady v tom případě evropská, belgická, rakouská, který si umístili svoje cache do Prahy. Takže když se typicky ptáte na tady ty tři domény, tak vám to odpoví už v Praze, takže vy máte zase lepší odezvu pro tady tyhle domény. Na konci roku zase růst o 100%. 2008 jsme spustili route servery. To je to, co jsme si tam ukazovali předtím. A poslední bod je, že bylo všechno na Cisku 6500. Tady je nějaká ukázka, než se to instalovalo, i ta Plzeň se tam vešla. 9. A to dole, to nahoře je 3. Je 3. Jo, jsou to 2 6,5. A to jsou switche, které jsme měli jakoby od tady téhle dřevní doby, vlastně ty 10 giga první, jo, 2005, tak ty už byly na té 6,5. A je to nějaký switch, který je jakoby modulární, takže každá ta součástka je tam většinou dvakrát, dá se vyměňovat za chodu, včetně řídících karet, zdrojů a dalšího. Jenom mimochodem, mám pocit, že to je zhruba v roce 2005 se koupila 6,5 na Strahov a je tady dodnes funguje. Tak, my máme taky asi 4 kousky, které nám dodnes fungují. Nicméně ono to mezi tím prošlo tím, že nakonec se dalo písmeno E a tím se zvýšila trochu kapacita než u těch starších, který to Ečko neměli v tom kódu. A jo, tak, tady mám pár statistik pro zpestření. Ta první je z dnešního dne, kdy je to z nějakého mediálního serveru, který zhruba v nějakých 12 hodin 30 minut zveřejnil nějakou zprávu o nějaký nehodě a je tam vidět nárůst díky tomu. Tak takhle to vypadá jenom v praxi pak, jako když se stane nějaká nehoda. A druhý graf, typne někdo, co to je, má to nejméně v 6 hodin. Je to celkový graf Nixu, ano, 24.12.2013 to je, není to tam napsaný nikde. A tady mám dva, ke kterým jsem napsal datum. Typne někdo, co to je? To budou středy seznam. Ne, ale bylo to blízko. Filmová středa, to ještě to vůbec běží seznam? Na běží, běží, bulí to pěkně. Tak to bude nějaký fotbal. To bude, no, něco. Ne, co má voda. A v Kalifornii nějaký Apple dělá takovou konferenci, kde na prvním grafu udělal, jakoby, že ohlašuje nějaký jenom sliby. A druhý je, když sliby pustil jakoby do světa, tak to je iOS 7, ten druhý graf. Jo, takže... Počkej, jakože lidi koukali, nebo to je to stahování? První je koukání a druhý je stahování. Už aktualizace. Tak, ale jako je vidět, že i na tom koukání to udělá, jako co celý CESnet jako v Česku. A, prosím? Používá nějakou CDN síť, která je připojená do Nixu docela velkou kapacitou. Tak jako třeba tohle neměla problém přenést, jakoby, no. Ale je vidět, že jakoby asi měli nějaký limit tam v tom dolním, že jo, že prostě už přes těch 21,6 nebo ani na tu hodnotu to nevyskočilo, že jo, takže ještě by to šlo asi trochu víc. A když si vezmete, že jsou to jenom telefony, tak to. Ty operátory. To je Akamai, ne? Nespomínám si. A tady jsem chtěl kvízovou otázku, bohužel jsem to tam napsal. Jak se říká té topologii, kterou jsme měli? My jsme dělali na pracovní skupině Nixu, což znamená mezi těma správcema sítí, jakoby anketu a měli tam mimo jiné doplnit, jako jaká je to topologie. A oficiálně se mu říká kruhová, ale jinak v Nixu se tomu říká čtvercová. Takže v této čtvercové topologii jsme fungovali docela dlouhý roky až do toho 2010.
a kdy přestávala stačit. Ty barevné čárky s tou duhou jsou právě ty VDM, kde potom jednom páru používáme v jednom případě 50 giga, nebo respektive ne, tam je v té diagonále je 20 giga v DVDMce, tady je 70 ve switchlessy a tam je 40 na té vodorovné ose. A takhle jsme to měli propojený s tím, že dole je zajímavé místo, kde je 80 giga a kdyby tam došlo výpadku, všechny ty čtyři switche s nápisem NIC 4 jsou v jedné lokalitě. Takže ten výpadek se tam nedá předpokládat, ale může nastat. Tak kdyby z toho prostředního se ty data měly najednou otočit, tak těch 50 z druhé strany už by přestalo stíhat. A zároveň tím, že 6,5 má maximum 28 10-gigových portů, tak mít jakoby 8 portů na jednu stranu, 8 portů na druhou, tak vám zbyde už docela málo na ty lidi samotný. A tak už se muselo dojít k tomu, že ta technologie se, nebo topologie se začne přeměňovat nebo transformovat. O tom bude následujících pár slajdů. Tady to přesně ještě by druhý, jako druhá motivace k tomu, k té změně topologie bylo to, že jsme chtěli otevřít pátý uzel, což byla de facto reakce na to, že to datacentrum s popiskem NIC 4, to je Sitel, koupila skupina vlastníků, která vlastnila GTSku, takže bychom měli jakoby přesně, takže bychom to měli u jednoho dodavatele, který třeba kdyby nezaplatil elektriku, tak by mohlo se vypnout dvě místa tak. A ještě docela významný. A tak jsme jakoby chodili po Praze a scháněli datacentrum, který je neutrální. A neutrální datacentrum bez spotřeby. Ale třeba na stranu by to mohlo být. No, my máme jako takový jako směšný požadavky, že třeba všechno tam musí být zálohovaný, což znamená, že jako jsou tam dva přívody, ale neznamená to jako do toho switche, ale znamená to jako ze dvou nějakých rozvoden a že jsou tam dýzly a není tam jeden, ale jsou zálohovaný a že chlazení je zálohovaný a takovýhle nesmysly a tím se to hodně omezí. A že tam nesmí týc voda. Nespomínám se. Tak, takže se naskytly jakoby dvě varianty. Varianta vlevo je nějaká klozo matice, kterou nám doporučoval jeden dodavatel dělat s 1U switchema, který bychom propojili takhle. Vycházelo nám to, že v každé lokalitě bude mít 6 racků switchů, 1Učkovej. A což mi přišlo jakoby nemoc efektivní a navíc tam bylo spousta propojů po tom městě, což bylo strašně drahý. A takže jsme se spíš přikonili k té variantě vpravo, který říkáme virtualizovaná hvězda. A do toho kóru jsou propojený dva switche a od Cisco, nějaký Nexusy 7000, který zvládnou udělat port channel, takže z těch modrých obdélníčků tam je nakonfigurovaný jeden port channel, ale končí ve dvou boxech. Ten modrý switch o tom vůbec neví a vědí o tom jenom ten zelený a červený. Což má tu výhodu, že ty data se jako posílají do obou těch cest a tudíž aktivně víte, že ty linky jsou v pohodě a jediný, co když jakoby něco vypadne, tak co nastává je, že se přepočítává ten Ether channel algoritmus, aby se posílalo jenom do té jedné lokality. A tady jsou požadavky, které byly na tu přestavbu, jakože minimální výpadek, to je takový to klasický. A zároveň druhý požadavek byl, aby jsme mohli udělat krok zpět, když by se to úplně nezadařilo, protože jsme to chvíli testovali, všechno vypadalo, že bude fungovat dobře, ale znáte to, ne vždy to tak je. A v grafu to je nějaký graf jednoho portu, ale v podstatě agregovaný vypadá stejně mezi tou druhou, a půl šestou stahujete výrazně méně než přes den. Takže prostě jsme cílili na tuhle dobu. A tady je cílení zase ze stavu peněz. První je kurz dolaru. To se nám docela povedlo, když jsme se na to dívali zpětně. Byť jakoby pak byla i lepší doba. A druhý je historický graf, kde je vidět, že jsou tam sezóny, to jsou ty zuby, kde de facto v létě je nějaká, říkáme tomu okurková sezóna, kdy provoz propadne ještě na nižší čísla, než je zvykem během roku. Pak to někdy v říjnu začne růst, vydrží to do Vánoc, dá si to chvíli pauzu, pokračuje
zhruba do dubna a pak si ho zase dá pauzu a propadne se to na prázdniny. To se opakuje každý rok. A ty data máme ostřejší až od roku 2009, kdy tam opravdu máme z každého dne záznamy a z toho to počítáme. Předtím to není tolik zubatý, protože ty data máme snad průměr jenom týdenní. A tady je zase zpátky k té topologii. A tak de facto pořídili jsme ty dva switche, který umějí dělat ten virtual port channel. Zapli jsme je, nechali jsme je 14 dní hučet, aby jsme zjistili, jestli se náhodou z toho nevyhučí. A oni se nevyhučili. Takže jsme přišli k tomu, že jednu noc proběhnul tady ten krok, kdy se rozpojily ty dvě linky a de facto do té trasy se tam vsadily ty dva kórové switche, což bylo bezvýpadkově, protože vždycky v tu chvíli, kdy se rozpojil jeden ten křížek, tak ty data se začaly posílat jako kolem dokola. A následující krok bylo, že a při tom rozpojení se to všechno nakonfigurovalo jako port channel, myšleno z pohledu toho NIX 2, že je tam to kolečko a aby tam šlo přidat ten druhý propoj do toho druhého kóru. Kóry se jmenují C2 a C4, protože jsou v lokalitách 2 a 4. Jo, takže sice takhle je to schematicky jako naznačený, ale ve skutečnosti v těch datacentrech nejsou takhle, ale jsou u sebe. Nejsou to zase ty s těma stejnýma majitelema. A ano. Tak jsou. Tam je největší provoz, že jo? Jsou, ale prostě to tak dávalo smysl a ještě v mezičase jsme udělali tady ten propoj, že jsme do země zakopali v Praze vlastní kabel, takže tam máme i jakoby vlastní optiku, takže řekněme docela dost kapacity. Ale jako maximum opravdu odbavujeme na Sitelu a sekundární lokalita, možná je to NIX 2 anebo NIX 1 v Žižkovský věži, to není úplně zřejmý podle toho, co je za den a jaký události se staly ten den. Ano. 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 Ano, mají mezi sebou dvě linky. A co by se stalo, kdyby se přestali bavit? Kdyby se přestali bavit? Ta linka mezi nima jí někdo překop. Nestane se nic, protože jakoby ono to tak jde nastavit, i když tahle vlastnost není ten port channel. Jde nakonfigurovat proti dvou boxům. Jo, ale může nastat situace, a já to pak se k tomu vrátíme, kdy já tam budu mít víc čárek a budu moc na ně ukazovat. Nicméně v momentě, kdy nastalo tohle, tak se vyblokovala tam ta svislice, takže se přes ní přestal posílat provoz, tudíž tam byla navíc. Tak jsme ji odpojili a dodělali tady ty port channely. A tady k tomu dotazu, když tady tyhle dva se spolu nebaví, tak nejhorší stav, co může nastat, je, že ještě spadne tahle linka, tyhle dvě naraz, a tenhle switch o tom neví, takže posílá data sem a tady ten nemá jak je sem doručit, protože tahle je vypadla. Takže tady se začne 50% ztrácet. Jo, ale musí vypadnout toto a toto. Jo, to znamená, že vypadne jenom tato. Když vypadne, tak se vůbec nic nestane, protože ty pakety vidí, kam je má poslat. To není problém. On na všechny tyhle vidí. Jo. Super. Tak, další krok, který tohle všechno proběhlo v jednu noc. A tenhle krok proběhal už jakoby později, kdy de facto se rozpojovala ta levá strana a přepojovala se zase do té hvězdy. A NIX 3 byl trošku oříšek, protože tam jsme potřebovali i přeložit ty optické trasy po Praze. Takže nám docela dlouho běželo tady po té čárkované topologii ještě jakoby ta záložní linka, kdyby to vypadlo. A pak jsme to zmigrovali do té plné dvojité hvězdy, která byla ze všech popů. Jenom NIX 3 měla v tu dobu jako menší požadavky na kapacitu, takže se připojila 20 plus 20. Ty ostatní měly 40 plus 40 a stavíme to tak, že těch 40 není využitých a těch druhých 40 je tam jako záložní, že každý ten switch do toho kóru má prostě víc než 100% kapacitu ještě na navýšení, když třeba zrovna aktualizují nějaký telefony. A úplně snad poslední věc je, co jsme začali dělat teďka v posledním půl roce, tři čtvrtě roce, je projekt Bezpečná VLANa. Zatím používáme název Bezpečná VLANa a snažíme se vymyslet jiný název. Bohužel jsme jich vymysleli asi 12 a nikdy jsme se neshodli alespoň 3 lidi na jednou. Tak ještě je dost možný, že změníme ten název, jo? Nicméně je to pořád ten samý projekt.
Projekt vzniknul z důvodu toho, že nebo hlavní motivace byly útoky v loňském roce, kdy byl jeden týden, kdy se začaly dosovat banky, jeden den. Bylo to docela prýma, protože ty dosy probíhaly ráno v 9, pak byla pauza na oběd a pokračovali po obědě a končili v 5 a padla. A druhý den si vybrali jiný cíl, takže je dobrý. Takže jakoby, nevím, jestli mám tu posloupnost dobře, ale jako hlavní cíle banky, online média, mobilní operátoři a Seznam.cz. Člověk, co si to zaplatil nebo co se bavil tímhle, tak jako docela dobře dokázal odhadnout ty kapacity. Takže třeba Seznam měl dost kapacity, tak využil všechnu sílu útoku na Seznam. Za to banky většinou tolik kapacity neměly, tak jich dal třeba 8 v jeden den, aby si nezáviděli. A neznamená to, že ty banky nefungovaly, jenom jste se nemohli přihlásit do nějakého toho bankovnictví a tady těchhle podívat se. Zaplatí kartu šlo. Takže to. Takže prostě jste se nepodívali na stránky, no, tak stává se, jsou horší věci. Nicméně dost lidí si to chtělo zajistit. A útok šel přes nás, takže my jsme ho krásně viděli a měli jsme tady ty zubatý grafy, na kterých se vás můžeme ptát, co se stalo. Já jsem tam chtěl dát ještě jeden, který byl z DOSu, prostě byl to jenom plný port, tak to bylo takový nezajímavý, tak jsem ho tam nedal, ale bylo to prostě, některý měli utilizaci fakt na 100%. Procházel z firmy, která jakoby sice je londýnská, ale nejvíc té sítě má v Ruské federaci, což znamená Rusko a další přilehlé země. A jo, vypnul jsem zvuk. A takže jakoby přicházelo to z Ruska, některý operátoři, kteří byli pod útokem, se jim snažili napsat a Rusové odepsali něco ve smyslu, pro nás ten útok je chyba měření, jako starejte se sami. A tak to některý lidi trochu namíchlo. A jedna jako z možností, kterou různý lidi vyzkoušeli, je třeba jako rozpírovat s nima v Nixu, což ve většině případů znamenalo to, že se jim to otočilo a začalo jim to přicházet zahraničím, který měli na menší kapacitě a ještě za to zaplatili peníze, tak to zase vrátili zpátky. A pak byl jeden speciální případ, což je nějaký třeba řekněme jeden z těch cílů, který se zabývá vyhledáváním a reklamou. A ten má většinu zákazníků, která přistupuje přes Nix, jako velmi výrazný procento. Takže těm se naopak a nepírujou s ruskou sítí v Nixu, takže jim to přicházelo ze zahraničí a těm vyšlo jako ideální řešení se odpojit od toho zahraničí. Takže nějakou část nebyly dostupný jenom přes Nix, znamená v uvozovkách z Česka, a fungovali v tom ostrovním režimu. Takže znamená, že jste třeba si nemohli přijít na jejich stránku a podívat se na reklamu, když jste byli zrovna v zahraničí, ale v Česku to fungovalo krásně. Mělo to dopad i na provoz, který nebyl pod DOSem, protože jak to bylo vytížený, tak to upadlo. A jo, jak jsem měl to přirovnání s tím letištěm, tak prostě skupinka těch vybraných se rozhodla, že nasadí tady ty rámy. V podstatě to je ideální analogie k tomu. Takže rámová metoda a říkáme tomu klub, nebo ono sice jde tam o počítačovou bezpečnost, ale primárně jde o důvěryhodnost. A což budu se tomu nějak rozpitvávat dál a nevíme, jaký je to správný slovo, jestli tomu budeme říkat klub, projekt nebo co vznikne. Uvidíme. Prostě něco vznikne a nebo nevznikne a bude to bezpečná velana, takže už to budete velmi dobře znát. Nech bejt. A tak. A přípojky jakoby a těch lidí, kteří chtějí do bezpečné VLANy, pořád vyžadujeme, že se musí připojit do Nixu jako do toho veřejného peeringu. Není to, že by přišla společnost, nevím, banka XY a řekla, chci jenom do bezpečné VLANy, tak to zatím tak fungovat nebude. Takže normálně se připojí do peeringu a ještě do bezpečné VLANy. Ta funkce té bezpečné VLANy je jako, až, nebo to, co je v tom názvu, tak je ta možnost udělat ten ostrovní režim jenom se skupinkou nějakých těch vybraných sítí a je to až jako poslední možnost. Jo. Doufáme, že velmi výrazně zafungují ty opatření, které budou na dalších slajdech a zredukují ty útoky. Nevyřeší je, určitě přesto nějaký půjdou, ale zesložití je.
myšlenka je tam to v těch uvozovkách, ať aspoň lidi v CZ můžou se dostat do českých bank nebo na český obsah. Jo? A vysoké vstupní požadavky, to bude dál. A tak, tady jsou nějaký technický, první je BCP 38, známe to všichni. Prima. A to je taková metoda, nebo popis v tom BCPčku, kde se dá předcházet IP spoofingu tím, že filtrujete na výstupu ze své sítě jenom na IP adresy, které máte mít ve vlastní síti nebo za sebou. Znamená, že nevím, jste Telefonica a zajistíte, že váš router do internetu nebude odesílat pakety T-Mobile, protože prostě T-Mobile za váma není jako zákazník ani jako uživatel. Jo, což se třeba při těch útokách v tom loňském roce stalo, že třeba ty útoky chodily z České televize, z rozhlasu a z pohřitelny. To byla jako zdroj toho útoku, ale byl podvržený. A druhý je remote trigger blackholing přes route servery. A to je nějaká technika, když pomocí BGP označíte, a já mám tady nějaký oběť útoku, která je jako cíl, a route serveru řeknete, že to chcete blackholovat a on oznámí tomu, od koho to přichází. Data, které jdou na tenhle cíl, posílají ne ke mně, ale někam do černé díry. Což znamená, data začnou mizet, vy přestanete být pod útokem, ale všechny ostatní se přenáší, takže vám to nezahlcuje linku. A to jsou takový technický. A pak jsou jakoby důraz na kvalitu a nějaký technologie nový, který úplně přímo na to vliv nemají, třeba IPv6, se nedá říct, že bezpečnostní opatření, ale je to zase motivace, aby ty největší operátoři nebo ty významnější na českém trhu přecházeli na tu šestku. A DNSSEC, můžeme říct, že je to bezpečnostní opatření. A redundance přípojek je prostě dobrá věc mít všechno zálohovaný, bohužel ne každý to dělá, takže pak má výpadek jedné věci a svádí to na leckoho, ale ve skutečnosti je to jenom problém toho, že špatně designuje. A vyžadujeme monitoring, což je jako vtipný, ale i takový operátoři v Česku jsou, který mají jenom síť, ale ve skutečnosti neví, co jim tam probíhá. A control plane policy, to je v podstatě ochrana, když máte nějaký vyspělejší router, tak ten má rozdělený, řekněme to zázemí, který se stará o ty systémové prostředky a pak tu část, která přenáší data. A to zázemí je potřeba nějak jakoby ochránit, nastavit tam firewally, aby to neodpovídalo na každou volovinu, protože když se přetíží, tak přestane forwardovat ta druhá část. A pak jsou tam různý amplification a protection myšleno. A teďka to bylo NTP v poslední době, takže pohlídat si, ať je to aktuální, ať to nezesiluje dosový útoky. A organizační podmínky a zároveň jakoby tlačíme do toho, že kdo chce být bezpečný v VLANě, musí mít smlouvy se zákazníkama ve stylu, že jim zakazuje rozesílat spam nebo provádět nějaký útoky. Já vím, že to jakoby málo koho rozhodí, nicméně aspoň je na ně tlak, že prostě tady tyhle věci ty sítě nebo ty zákazníci dělat nebudou. Zároveň je tam docela dobrá věc, to je ten druhý bod, že je kontakt pro bezpečnostní incidenty a ne přes IVR, což my tomu říkáme pracovně plechová huba. Takže neznamená, že když jakoby, nebo dojde k útoku, který jde z telefoniky a lidi, co jsou v bezpečný VLANě, mají kontakt na někoho v telefonice, tomu zavolají a domluví se, co s tím udělají. Ne, že přijdou do nějakého menu, tam zmáčknou pro český jazyk 1, 9 pro operátora a pak jako čekají 30 minut. Tak to tam nenastává. A mají mít CIR tým. CIR týmy jsou registrovaný u terény. Tam jsou na to nějaké požadavky, které se musí splnit, ale ve zkratce to znamená, že si vytvoří proces pro ty bezpečnostní incidenty a zveřejní na to nějaký kontakty, že prostě v případě, že máte problémy, nevím, se spamem nebo s útokama, které jdou z naší sítě, obraťte se sem, nic jiného. Musí být v NICu 6 měsíců, to máme z důvodu, aby jsme zjistili, že ta síť je prostě komunikativní a ne, že se připojí, zapouzdří a nereaguje na nic. A dobrou pověst vyžadují členové, protože s některýma hráčema na trhu, který ustavičně šíří nějaký lži, polopravdy a mýty, tak nechtějí spolupracovat, takže to tam je. A proces toho
přibírání je tak, že de facto síť musí splnit všechny ty požadavky, musí to prohlásit. Některý jdou technicky ověřit, některý ne, že oni nám můžou třeba ukázat smlouvu, že mají ze zákazníky, že zakazují spam, ale přitom nám ukážou, že zakazují a jinak ji nerozdávají, takže musí prohlásit, že to tak dělají. Musí získat doporučení dvou sítí, které jsou v bezpečné VLANě, z důvodu toho, aby jakoby se rozmyslelo dobře, koho tam vzít a koho ne, aby tam nepřišel někdo, kdo to bude nějak negativně ovlivňovat. A třetí je, že pak běží hlasování, ve kterém nesmí být vetovaný. To znamená, že všichni členi můžou mít na to jakoby konečné slovo, ale myslím, že jsou tam potřeba dvě nebo tři veta. Nejsem si jistý, v těch pravidlech je to přesně definovaný. Ne, že by to jeden mohl zablokovat. A aktuální stav je takový, že to založilo 6 firem. Jsou tady vypsaný Active24, poskytovatel obsahu, Česnek, akademická síť, CZNIC je tam kvůli, nebo kvůli, jednak to splňuje, ale samozřejmě je dobře, že tam je, protože když nastane ten ostrovní režim, tak tam budou TLDčka, to je první věc. Druhá věc, v seznamu nejsme my, ale je tam Nix, který má za sebou ještě docela velkou hromadu TLDček, další jako jsou Netcom, ty BEčka, ATčka, Poláci, takže těch DNSek je tam docela dost a máme tam i root server. Jakoby tečka, nebo ten hlavní, který je Káčko a Elko, mám pocit, ale to bych si musel kouknout. Dial Telecom jako jedna z velkých sítí, která poskytuje velkou obchodně tady kapacity. Seznam jako zástupce nějakého obsahu a Telefonika jakoby největší operátor, který má koncový uživatele. Založilo to vlastní pracovní skupinu, která už zasedla. Testujeme BFD, což je detekce toho, že linky jsou průchozí v obou směrech a když ne, tak oni zruší BGPovou sessionu, takže dojde k rychlejší konvergenci. A aktuálně dotestováváme ten remote trigger black holing, což je to filtrování. A to je úplně poslední slide. Máte někdo nějaký něco, co jsem přeskočil? Co jsem úplně vynechal, nějaký téma? Dva to odradilo. Fakt ne? Mě by zajímala ta politika kolem toho. Kolem kterýho? To je strašně zajímavá, kolem peeringu. Jako jak jedni chtějí, aby jim platili ty druhý, a druhý chtějí, aby jim platili ty první, a jak se tam hádá a tlačí a co zkoušejí. A to musel být ten záznam tady. Já to nemyslím konkrétně nikoho, já myslím obecně. Tak jako to umíš o tom hezky povídat, i když nikoho nejmenuješ. Jo? Tak jo. Tak jako třeba ten věčný rozpor o tom, jestli mají platit poskytovatelé obsahu, nebo to je docela zajímavý. Mm-hmm. Myslím, že bychom mohli tady povědět. Jo. Tak to asi vypne. Tak ještě počkej, tak jako rozdělám rozloučení těch. Tak se všema loučíme, děkujeme za sledování.